Ahoj, já jsem David a chtěl bych ti dneska povědět svůj příběh, jak jsem se stal opravdu bohatým. Když jsem byl malý chlapec, tak jsem začal cítit takovou vnitřní prázdnotu a beznaděj a hledal jsem smysl života, proč vlastně tady jako jsem. A hledal jsem to skrz různé náboženství, filozofie a duchovní cestičky. Ale to mě vůbec neuspokovalo, až jsem se v 19 letech dostal k literatuře osobního rozvoje. Osobní rozvoj mě docela naplňoval, líbilo se mi to, mít cíle, mít nějakou vizi, nadšení, víru a když prostě poběžím dlouho a budu se obklopovat s podobnýma lidma, který chtějí jako úspěch a bohatství, tak jako se k tomu nějak dopracuju. No ale neměl jsem úplně všechny předpoklady a protože jsem byl drogově závislý, alkohol, marihuana, kouřil jsem cigára, neměl jsem finanční gramotnost, tak jsem se vlastně postupně dostal do nějakého dluhu 600 000 a exekucí. A ještě k tomu jsem byl ve vztahu s jednou holčinou, což bylo opravdu jako nezralé a nemělo to žádnou naději na nějakou budoucnost společnou. No a po nějaké době ale se mě začalo jako dařit. Začal jsem získávat nějaké větší zakázky, vydělávat peníze, splácet dluhy, ale ta frustrace nezmizela vůbec. A to mě strašně překvapilo. A vlastně uvědomil jsem si v tu chvíli, že mám jednu knížečku, kterou jsem nikdy nestudoval, ale se zabývá křesťanstvím a příběhem Ježíše. Ta knížka se jmenuje Víc než tesař. A tak jsem to začal studovat. A čím víc vlastně jsem se dozvídal o Ježíšovi, tím víc mě fascinoval. Jeho osobnost, to, jak přemýšlel, co dělal. I když jsem nějaké věci nechápal, tak jsem četl. Četl jsem dál i Nový zákon, všechny ty příběhy o něm, o první církvi a tak. A čím víc jsem vlastně jako Ježíše poznával, tím mě nějakým zvláštním způsobem proměňoval. Něco se ve mně jako uvnitř dělo a začal jsem cítit takový větší klid a svobodu. A tak jsem říkal, tyjo, co to je? A tak jsem si říkal, Davide, bloguješ 4 roky, zkus si napsat článek, když píšeš texty, tak většinou si utřídíš myšlenky. Tak jsem začal psát ten článek, Evangelium podle Davida, a on mě vlastně v tu chvíli nějakým způsobem Bůh navštívil, úplně naplnil tu místnost svojí láskou a věděl jsem, že je tam, i když jsem ho neviděl. A strašně mě to udělalo radost, začal jsem brečet radostí, že fakt mě Bůh miluje a že existuje a že úplně jsem se cítil opravdový a plný v tu chvíli, opravdu svobodný a opravdu já, nikdy jsem nic takového necítil a to změnilo můj život, tohleto setkání. A pak vlastně, protože jsem neznal žádnou církev, ani jsem vlastně nevěděl, že něco takového existuje, tak na pozvání přátel jsem přišel do církve a nechal jsem se za pár týdnů pokřtít a od té doby Bůh mění můj život, je to nějakých 7 let. Ale za tu vlastně dobu 7 let, co jsem věřící, se stalo mnoho skvělého a dneska bych to mohl shrnout jednou větou. Vše, co mám, je Ježíš. Zní to možná divně, ale Ježíš mě opravdu úplně změnil život, moje vztahy, pomohlo mě se dostat z finanční tísně, a dal mě manželku, skvělou práci, která mě baví, objevil jsem své talenty, které jsem ani nevěděl, že mám. A dneska můžu říct, že všechno, co mám, je díky Ježíšovi, nějak s ním souvisí. Co bych ale mohl ještě vzkázat lidem, kteří přemýšlejí nějak nebo hledají, a jestli ty seš to na ten člověk, který má otázky, který má pochybnosti, který má nějaké těžkosti tady v tom období, nebo jako hledáš upřímně a seš někde, kdekoliv na svém bodě životní cesty, tak já ti určitě chci doporučit, aby ses Ježíšovi přiblížil nebo přiblížila. On tě má fakt jako rád a čeká, aby mohl být součástí tvého života.